se ale na něco vymyslí. Au, už padají kaštany a ještě nejsme v parku. Kde vyzkoušíme můj vynález? Dobrý den. Dobrý den, děti. Jdete na kaštany? Proč sebou vláčíme tohleto? Alvův super kaštanovač. Nasbírá kaštany místo nás? To zas úplně ne. Super kaštanovač nasadíme až na závěr. Ale díky němu máme šanci zabodovat i s malou hromádkou kaštanů. Aha, ale já nevidím ani jeden kaštan. Máš? Nemám. Upravím super kaštanovač tak, aby ho bylo možné použít jako výkonný fukar. Chtělo to jen trochu dotáhnout. Tohle bych chtěla mít doma místo fénu. Trpělivost, prosím. Kaštany určitě najdeme. Na kaštany! A je dofoukáno. Přátelé, můžeme začít sbírat. Alvo, tady žádné kaštany nejsou. To není možné. Nastavil jsem foukání tak, aby listí odlétlo a kaštany zůstaly na místě. Měl jsem pravdu. Ale s tímhle jedním nezvítězíme. Omyl, Filipe. Teď předvedu, co Alvův super kaštanovač umí. Základem mého vynálezu je super výkonný a ultra efektní zvětšovátor. Ultra co? Zvětšovátor. Zvětší všechno, na co zamíříte tímhle zářičem. Třeba jablko. Jablíčko zvětšíme úplně hravě. Ono to funguje. Alvo? A teď ten kaštán. Žádný problém. Tyjo. No, pěkný, ale je to pořád jen jeden. Ano, našli jsme jen jeden kaštan, čili spadané kaštany už někdo před námi vyzbíral. Musíme hledat jinde. Výborně, podobný park je na druhé straně města. Ne, myslím, víš. Tak přátelé, polezeme nahoru? Ne, Filipe, přepnu super kaštanovač na zpětný chod a bude z něj něco jako vysaváč. Vysaje opravdu jenom kaštany? Jenom kaštany. To chce větší tah. Zaseklo se to. Nejde to vypnout. Alvo! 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 Pojďte tou červenou pákou! Jak? Takhle! Deniso, ty jsi ho přepnula na zpětný chod? Kamarádi, já letím! Tak už to vypnem, ne? Ale opatrně, Filipe. Alva bude taky přistávat. No, tak co s tímhle?
Dáme ho do batohu a jdeme hledat Alvu. Dobrý den. A jak vidím, máte kaštan úplný batoh. Jak se to veme? Můžete si je nazbírat i u mě na zahradě. Už jsem ji měla celou schrabanou a najednou je plná listí a kaštanů. Tak, my vám s úklidem zahrady rádi pomůžeme. To byste mi udělali radost. Podívej, jsme na stopě. Alvo. Hrabej. Nepomůžeme si tímhle. Ne, a hrabej. No, Alvo. Vylez a pojď nám pomoct. Ahoj, přátelé. Teď to uklidíme, Alvo, bez vynálezu. Ale Deniso, do kontejneru se všechno listí z parku nevejde. A jak to chceš zařídit? Když jsme mohli kaštan zvětšit, můžem listí zase, co? Zase zmenšit. A hned zmenšíme taky všechny ostatní. Alvo, kaštany ne! Kaštanů tedy není mnoho. Můžeme použít zvětšovátor, ale jak je dostaneme do školy? Hele, je to kůň nebo žirafa? Filipe, jsi genius! Nejprve uděláme zvířátka. Potom použiju zvětšovátor a posléze pohybovač. A to znamená co? Čímž nám vznikne samochodný regulátor. A kaštany se do školy donesou sami. Nakonec naše třída sběr kaštanů vyhrála. Finale chce a